Keď to přijed sem, budu se muset pustit. Tohle je revoluční věc. Můžeš se napojit na telefon a nic se nepozná. Ten obvod, co jsi otevřela, je časovaná bomba. Otevři kufr. 3 vteřiny, Michael. Je záhadný jako vy. Zbavte se. Zabil jste mi manžela. Tamhle s Barncem, to je Soltis, Michael. Počkejte tu, já dojdu pro vás. Michael, protáčej se.